To, že 29. února připadlo na sobotu, je speciální příležitost. V Dolních Dunajovicích si to uvědomují a proto v tento den uspořádali fašank. Co to je fašank? Tak fašank to je prastará tradice, je to 40 dní před popeleční středou, kdy se vlastně končí s takovým veselým a začíná půst. A vlastně ten trvá až do Velikonoc. Ten fašank jako takový, co ten den děláte vlastně? Co ten den děláme, tak vlastně obcházíme obec a každá maska má takovou svou vlastně kouzelnou moc a má přinést do toho obydlí něco pozitivního z toho svého. Ať už je to prostě nějaká zvířecí maska nebo něco, co má přinést například plodnost nebo cokoliv jiného, tak vlastně obchází tu obec a kdokoliv otevře, tak vlastně je vstřícný pro to mít ten rok pozitivní a nějak naplně tady těma vlastně tím maskovým veselím. Co přináší ta vaše maska? Tak já si myslím, že já mám takovou specifickou masku. Já si myslím, že trošičku toho výletu do světa, trošičku být otevřený těm lidem a novým zítřkům. Každá maska má tedy svůj vlastní význam, dokonce i mimo ní. Odkud kam probíhá ten průvod? Tak průvod samozřejmě jde přes velkou část dědiny, nestihneme to opravdu za celý den, ale snažíme se přijít k panu starostovi a ke stěžejním místům nebo bodům tam, kde nás očekávají a končíme na tanečním parketu, kde je pochovávání basy. V rámci průvodu se všichni zastaví i u pana starosty, který zúčastněné přivítá a pohostí. Fašank je vždycky nějaké veselí, které v té vesnici je. Je to něco, za čím se lidi otáčejí, co lidi zajímá a je to něco, co ty lidi taky nějakým způsobem spojuje a je to nějaká tradice, kterou tady díky tomu, že se někdo věnuje těm dětem a právě třeba právě tomu fašanku, tak to tady vůbec může probíhat a je to něco pěkného. Od pana starosty fašankový pochod dále pokračuje na místní taneční parket, kde se odehraje pochování basy. My ale víme, že zas přišli jsme tě pochovat a hezky se na bumba. Od naší milé vlády, co si z nezaměstnanosti neví rady. To pochovávání basy samotné, tak vlastně jsou tam takové ty fašankové litánie, když řeknu takhle. A je to, jsou to, my tady máme takový krásný depozitář, ale jsou to z úst toho faráře události za 12 měsíců předcházejících tomu fašanku, co se událo v té obci, takže v Dolních Dunajovicích. Vy na těch jednotlivých bodech tancujete takový vlastně zvláštní tanec, nebo speciální tanec, tak co to je za tanec? Tak to je počavlový a je to sestavený z několika vlastně tanců na Jemine Domine až přes Jankomlináruj a končíme fašankový počavle. Kdo se toho fašankového průvodu zúčastňuje? Tak převážná většina jsou to členové dětského národopisného souboru Dunajek, který to jakoby pořádá, ale samozřejmě jsou to všichni příznivci, kteří se chtějí zapojit do toho fašankového veselí. Přidat se tedy může každý a nadšený výraz všech zúčastněných nám prozrazuje, že je o co stát a zábava je zaručena. Ej, daj mi se gajem se, ej, se sami to kula, ej, kaj po dęku kula, ej, zimi, ode zimi, a ja po rad zimi, zimi, daj go, dobrý, daj go, daj go, radim, dimem, daj go.